Strana 12 před druhým cvičením je další žlutý rámeček, kde si připomeneme vzájemná poloha kružnic. Tak jdeme na to, vidím tady tři obrázky, co je na každém z nich. Obrázek číslo 1. Kružnice se nedotýkají ani neprotínají. Tak to může nastat v momentě, kdy dvě kružnice mají různý poloměr a stejný střed. Tak je to tady kružnice R a kružnice N. Stejný střed, ale různé poloměry, takže ty se nedotýkají. Nebo jedna kružnice je uvnitř té druhé kružnice mají různé středy a různé poloměry, anebo zase kružnice T a tady s těmi dvěma uh, různé středy, různé poloměry a leží vedle sebe. Takže tři možnosti, kdy se kružnice nedotýkají ani neprotínají. Obrázek dvě kružnice se dotýkají v bodě U po případě v bodě V, který leží na přímce spojující středy kružnic. Tak vidím tady dvě možnosti dotyku dvou kružnic. Kružnice se dotýkají jakoby vně, leží vedle sebe anebo uvnitř. Jedna leží ve druhé a zevnitř se dotýkají. A vždy ten bod dotyku, tady ten, leží na spojnici těch středu kružnic. Bezvadný. Tak a co tři? Kružnice se protínají v bodech A a B. Body A a B nazýváme průsečíky kružnic. Takže dvě kružnice se protínají ve dvou bodech v průsečících bezva. Jdeme si to procvičit na druhém cvičení. Přečteme si zadání. Rozhodněte zda se kružnice budou dotýkat, protínat, nebo nebudou ani dotýkat, ani protínat. K úlohám proveďte nejdříve náčrtky, takže nemusíme rýsovat, můžeme provádět pouze náčrtky. Tak úloha A. Úsečka AB, délka úsečky AB rovná se 7 cm, kružnice K se středem A poloměrem 4 cm, kružnice M se středem B poloměrem 3 cm. A teďka máme rozhodnout, jestli se budou, jestli se nebudou dotýkat ani protínat, dotýkat nebo protínat. Takže ten náčrtek, tak 7 cm, to je sice hezký, ale v náčrtku si to můžu dělat od ruky. Takže AB, úsečka, tady 7 cm vzdálenost od bodu A do bodu B, čili délka úsečky AB. Tak a teďka střed A, poloměr 4 cm, tak polovina je někde tady, takže to by mohlo být tady, takže někde takhle tak od ruky, no to je, je spíš šiška, ale dobrý. A to je K, je to náčrtek a tohle jsou 4 cm, bod B, aha, to je střed, kružnice M a tady jsou 3 cm a tady 4, takže 3 plus 4 rovná se 7 a já mám vyřešeno, protože tyhle ty dvě kružnice se dotýkají, takže já tady napíšu D jako dotýkají tady v tom jednom bodě třeba T. Tak zkusíme ještě B. Tady máme délku úsečky 8 cm, takže to je takhle. C, D je její, jsou její krajní body 8 cm a teďka střed C a 4 cm, no když je tohle 8, tak to by bylo tak někde do poloviny, takže nějak takhle a ta kružnice se nazývá O, P se středem D, aha, to je 6 cm, tak to je až někde tady, takže ta bude teda větší daleko, takže to je jasné, tyto dvě kružnice se P jako protínají v bodech a třeba, já nevím, bod A, bod B. Tak, tohle byly dva, dvě úlohy na ukázku, zkuste C a D, Přerušte si video a udělejte si taky nějaké, jako vedle náčrtky. Třeba budete mít ty kružnice od ruky přesnější než já. Tak přerušte video a C, D je vaše. Tak jak vám to vyšlo? Tak tady bylo 10 cm. Já to jenom udělám. Krajní body EF a z bodu E to je 10 cm, 4 cm to je méně než polovina. A tady 5 cm to je do poloviny, takže tady se ani nedotýkají, ani neprotínají. Ani nemusím ty kružnice kreslit. A tady je jedna zajímavost. Tady a tady. Tyto dvě kružnice mají stejný střed, různý poloměr, takže tyto, tyto se taky nebudou ani dotýkat, ani protínat, podíváme se. Dotýkat, protínat nebudou, nebudou. Výborně. Tak já si myslím, že jsme si připomněli vzájemnou polohu kružnic a zjistili jsme, že máme tři možnosti. Nebudou se ani protínat, ani dotýkat, nebo se budou jenom dotýkat, a nebo se budou protínat.